Sedm obcí s názvem Borova se už po 12. setkalo na území Hlučínska, konkrétně v Bolaticích. Událost měla třídenní charakter. Program zahájili žáčci mateřské školy krátkým vystoupením, sestavu nacvičili také oblíbení bolatičtí mažoreti. Pak už borovské hry nabrali rychlý spád. Sedm družstev, zástupců obcí, si poměřilo síly v nelehkých disciplínách. Soutěžíme ve tradičních disciplínách, je to třeba stonožka, kdy si musí oblet z rukavičky, přilby, zavěsit se postupně za sebe a slalomem proběhnout asi šestkrát tu trať. Je to velice fyzicky náročné, ale naši borci to zvládají. Další se soutěží je třeba prasátko, musí si oblet takovou kombinézu, musí doběhnout nakonec do zubu, po čtyřech nakonec do zubu vzít brambor a přenést ho zpátky do cíle. Máme je hlavně pro legraci, o vítězství celkem ani nejde, dostanou všichni stejné ceny, spíš upomínkové, takže je to tak jenom pro legraci. Nasledovala volná zábava, hodně se jedlo, pilo i tančilo. Jsem strašně rád, že tady u nás v Bolaticích Borové se pořádají takové krásné borovské hry, které vždycky přitahují pozornost stovek lidí, jak z celé České republiky, protože tady přijeli lidé z Borových z celé České republiky a dokonce i ze Slovenska. Takže to je takové propojování lidí, předávání si zkušenosti, předávání si přátelství. Mám moc krásný pocit tady z této akce, protože jsou tady sami fajní lidé, jak říkáme u nás, a věřím, že tady prožijou u nás krásné tři dny a že se jim tady bude odjíždět nerado, že se budou rádi vracet do Bolatic a přejím, aby se všem tady vždycky líbilo v Bolaticích a aby se nikomu nic nestalo. A moc děkuji všem organizátorům, kteří udělali tady tuto krásnou akci. Svůj den si tak dokázali užít lidé, které pouze na první pohled spojuje jediná věc, název rodné vesnice. Z Bolatic Borové Nikol Gábová.